Dobrá sranda. Karanténa je vlastně specifickou výpovědí o prožívání prvních dnů období karantény. Počím máš školáka, který se s tím vlastně musí nějakým způsobem vyrovnat. A kdy bude mít film premiéru? Tak vypadá to, že nejspíš nikdy v listopadu letošního roku. Já vám děkuji, pane režisére, že jste za námi přišel a je právě 20 hodin a to znamená, že za okamžik... Proč to děláte? A dejte s tím pokoj. A budu hledat nějakou pomoc. Majku! Každý den mi teď poslední dobou někdo zaťuká na dveře nebo zazvoní na zvonek a mně nevznikla žádná škoda. A teď to je přece strašně divný. Není, fakt ne, já si nevím. Já tam už jsem volal. Jo, tam mi prosím tě řekli, že dokud se nestane žádný trestný čin, takže to prostě řešit nebudu. No, na poště mi řekli, že vůbec neví. Dokud nikdo nespáchá nějaký trestný čin, nemůžeme s tím zatím vůbec nic dělat.
jsem volal policajty. Přestaňte s tím. Někdo? Haló, je tu někdo? Haló?
Další zastávka, hlavní nádraží. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste paní Havlíčková. Co si přejete? Víte, já nevím vlastně, jak mám začít, ale mně každý den domů chodí balík a v tom balíku nikdy nic není. A našel jsem tam adresu na nějakou společnost, ale tam taky nikdo nebyl. A když jsem tam byl, tak tam bylo spoustu fotek a adres a byla tam taky moje fotka a to taky. Já jsem tam našel i vaši adresu, víte, a tak jsem si myslel, jestli byste mě s tím třeba mohla... Takže jste ještě nepřišel na to, co máte s balíkem udělat. Počkejte, tomu nerozumím. Co mám s balíkama udělat? Před 5 lety mi začaly balíky taky chodit. Volala jsem i na policii, ale ty se o to nezajímali. Musela jsem pochopit, proč se to děje. A co zatím je? A teprve pak to přestalo. A jak jste se toho zbavila? Přišla jste na to, kdo to byl? Na nějaká vyšší moc. Kdo ví? Na to budete muset přijít sám. Počkejte, já tomu nerozumím. Jak to myslíte? Jedu takovou dálku, musíte mi to říct. Je mi líto. Je mi líto opravdu. Přeju hodně štěstí. Počkejte, otevřete. Otevřete. Já už nevím, co dál. Já jsem úplně zoufalý, já jsem zkusil úplně všechno. Já už nevím, co dál, já jsem úplně zoufalý. Manželka mě opustila. Až přijete na to, co s tím udělat, nezapomeňte to poslat na zpátek.